Dobrý den, vážená poroto, vážení diváci. Mé jméno je Ivana Petřevalská, navštěvuji Lounské gymnázium a dnes jsem si pro vás připravila prezentaci své středoškolské odborné činnosti na téma možnosti sebepropagace pro začínající fotografy. Toto téma spadá do oboru číslo 15, jež je teorie kultury, umění a umělecké tvorby. Nejdříve se ohlédneme na to, co nás v následujících minutách vlastně čeká. Jako první si řekneme, co mě vlastně inspirovalo ke tvorbě této práce, dále si představíme cíle této práce, její obsah a v neposlední řadě i přínos a možnosti pokračování. Fotografování je mojí životní vášní. Já jsem fotografuju už několik let, ale zajímalo mě to od mého dětství a jakožto velice ambiciózní jedinec stále toužím potom se posouvat výše a výše. Proto mými hlavními osobními cíli je fotit například závody MotoGP v Brně nebo i třeba v zahraničí, koncerty třeba v O2 aréně nebo na festivalech jako jsou Rock in Park nebo Rock for People. Ovšem hlavním podnětem ke tvorbě této práce byla možnost mé první autorské výstavy a její organizace. Při organizaci této výstavy jsem si totiž uvědomila, že asi nebudu jediná začínající fotografka, která by toužila potom se takhle posunout výše, a proto jsem se rozhodla práci pojmout jako jakousi příručku pro začínajícího fotografa, který touží potom prosadit se. To jsem chtěla udělat hlavně na představení svých vlastních zkušeností. Dodatečným cílem této práce bylo zjistit, jaký je vlastně nejúčinnější propagační nástroj. Při začínání psaní teoretické části jsem narazila na menší problém, jelikož k modernímu tématu, které jsem psala, nebylo moc zdrojů, ze kterých jsem mohla čerpat. Proto jsem byla nucena čerpat i ze svých vlastních zkušeností. V této části jsem se zaobírala 3 hlavními tématy, a to jsou propagační materiály, jak tištěné, tak digitální, následně výstavy a vernisáže. U propagačních materiálů jsem se zaobírala tím, co to vlastně je, jak by měly vypadat a jak je následně můžeme využít. U výstav vernisáže jsem si rozdělala dle několika kritérií, následně se zaobírala jejich průběhem od přípravy po ukončení a následnému vyhodnocení. V praktické části jsem se tady zaobírala mými vlastními zkušenosti v tomto tématu. Začala jsem tady představením jakési virtuální identity, kterou jsem si vytvořila, která se skládala z grafické propagace, do jíž může patřit například mé logo, vodoznak nebo i celé vizitky, které můžete vidět na tomto obrázku. Další součástí této virtuální identity byl však i jakýsi online dosah, který se skládal hlavně z mých webových stránek, které jsem si sama vytvořila, nebo ze správy sociálních sítí. Dalším velkým tématem této části byla stáž v galerii Benedikta Reita v Lounech. Měla jsem totiž možnost po 7 dní navštěvovat tuto galerii a podívat se na to, jak probíhá deinstalace, původní výstavy, následný svoz soch, instalace nové výstavy a v neposlední řadě i samotná vernisáž. Zde můžete vidět fotografie z instalace výstavy Zaitanu a následně i její vernisáž. V neposlední řadě jsem se v této části zaměřila mými vlastními autorskými výstavami, a to hlavně tedy jejich přípravou, propagací, vernisáží a následným vyhodnocením. Vernisáže jsem měla 2, a to v Libochovicích v rámci Libochovického divadelního léta a následně samostatnou v Postoloprtech. Na vernisážích jsem rozdávala malé dotazníky, ze kterých jsem chtěla zjistit, kdo mi vlastně na vernisáž přišel. Z těch mi vyšlo, že je mnohem lepší pro autora organizovat výstavu v rámci větší akce, jelikož mu pak přijde širší publikum lidí. Zde můžete vidět fotografie z rámování snímku, pohlednice, které jsem prodávala na druhé vernisáži, které jsou označeny mým vlastním razítkem, fotografie z vernisáže v Postoloprtech, anebo plakát, kterým se propagovala vernisáž výstavy v Libochovicích. V poslední části, praktické části, byl výzkum založený na strukturovaných rozhovorech s profesionálními fotografy. Fotografii jsem vybírala z oboru koncertní fotografie a motorsportu, jelikož jsou to obory, které mě samotnou zajímají. A dále jsem je vybírala na základě osobních znalostí nebo sociálních sítí. Strukturované rozhovory byly tvořeny otázkami týkající se jejich počátku kariéry, hlavními momentami v jejich kariéře, anebo právě i možnostem propagace.
Na základě těchto rozhovorů jsem si poté položila výzkumné otázky, které byly 4, které byly, zda je vzdělání v oboru důležité pro fotografa, zda jsou výstavy důležitou propagační metodou, zda jsou sociální sítě nejúčinnější propagační metodou a zda je akreditace důležitá, dostupná pro začátečníky. Na tyto otázky jsem si následně vyslovila hypotézy, které mi byly potvrzeny. Vzdělání v oboru totiž opravdu není tak důležité jako samotné zkušenosti. Výstavy opravdu nejsou důležitou propagační metodou, ale slouží spíše jako představení autorovy tvorby. Sociální sítě opravdu jsou nejúčinnější propagační metodou, ovšem mají taky svá negativy, jelikož životnost fotografie na sociálních sítích je asi 2 sekundy a fotografie tak ztrácí svoji váhu. V neposlední řadě akreditace opravdu je dostupná pro začátečníky, ovšem pouze na malé akce nebo díky známostem. Jako poslední si představíme přínos mé práce. Přínos byl tedy hlavně osobní, protože díky právě rozhovorům budu mít možnost fotografovat právě na MotoGP. Dále jsem si díky této práci utvrdila zda je moje propagace opravdu výhodná. A dále může mít přínos hlavně tedy pro začáteční fotografy, kteří by se rozhodli tuto práci přečíst a mohla by jim sloužit k usnadnění jejich vlastní cesty k začátku propagace. Pokračování této práce může být hlavně formou rozvinutí, a to například tím, že by se zahrnula placená reklama, a tedy placená propagace, protože já samotná jsem ji tam nedala, jelikož ji nepoužívám. Dále by bylo další rozvinutí práce mohlo být tím, že by se kvalitativní šetření udělalo důkladněji, a to tím, že by se otázky týkaly hlavně tedy samotné propagace a ne životů a kariéry fotografů, a dále tím, že by se zahrnulo více oborů fotografie, jako například portrétní fotografie, svatební fotografie, nebo třeba i produktová. Toto je ode mě vše a já vám děkuju za pozornost.